protože my nejsme někdo, my jsme nikdo bez Boha. To je Bůh, který skrze nás jedná. Někteří lidi, když prostě Bůh skrze ně začne jednat, tak si dají velký prorok nebo velký pastor. Klanějme se mu, ale to je nádoba. No. To není Bůh sám, ale takhle někdy lidi jednají. Nebo si to napíšou na kartáček, to je velký prorok. A on je jenom nádoba. Haleluja, takže musíme zůstávat pokoře. Musíš být pokorný, a kdyby Bůh skrze tebe zkřísil celou Českou republiku. A byl jsi samotný a Bůh si tě použil tady, aby přišlo probuzení, aby opravdu se děli zázraky. Musíš stále zůstávat pokoře, protože to nejsi ty, to je Bůh, který je skrze tebe. A proto někteří lidi, kteří do toho vstoupili skrze pýchu, padli. Byla to pýcha. Oni se začali vyvyšovat. Ale ty sám to neuděláš, ty se musíš modlit a prosit Pána. Já říkám, Pane, zůstávám v pokoře. A když se třeba modlím a lidi jsou osvobozeni, jsou uzdraveni a jdou mě děkovat, a říkám, mě neděkujte, děkujte Bohu, že to je Bůh, já jsem jenom na doma. A já říkám, Pane, já zůstávám v pokoře. Ale no, já neustále jsem v pokoře, ať se opravdu pokořuju před tebou, protože já jsem jenom na doma. Pomož mě, abych se viděla stále, že jsem jenom na doma. Duch Svatý to dělá, já prosím Ducha Svatýho. Haleluja, protože chci, aby Bůh skrze mě jednal, ale vím, že jsem jenom člověk, jsem jenom nádoba a bez Boha nejsem nic. Haleluja, takže se modlím, abych zůstala v pokoře. A Bůh mě to dává, amen. Nechci chodit v píše, protože když jsme píšní, tak padneme, amen, protože my se vyvyšujeme nad Boha. Kdo padl? Ďábel! Protože on se chtěl vyvýšit nad Boha. Bylo to skrze pýchu, že padl. On se chtěl vyvýšit nad Boha. On byl krásný anděl. On byl obdařený, ten anděl. Muzikální byl anděl. Amen. On měl obdarování hudby. Proto hodně působí ďábel skrze hudbu a zasívá do lidí. Hudba hlavně toto používá svůj nástroj. Do dětí poslouchají takovou hudbu, že to je hrozný. Pak se chovají strašně. Takže ďábel, to byl krásný anděl, ale on se chtěl vyvýšit nad Boha, byla to ta pýcha, musíme si dávat pozor, pýcha musí být pod našima nohama. Ale můj, já říct, Duchu Svatý, prosím tě, pomož mi, abych zůstával nebo zůstával v pokoře. Ale můj, on to bude dělat, protože my sami nemůžeme. Amen. A já vám chci říct jednu věc, když je člověk pýšný, on to na sobě nevidí. On to na sobě nevidí, je zaslepen tou pýchou. Amen? Amen. Ale poznáte to podle toho, že on říká já. To je pýcha. To vidíme v tomto světě. Ten říká já musím. Co to je pýcha. Takže pokud někdo, který je znovu zrozený, je to křesťan, on jedná v pýše a řekne, já jsem se modlil, oni vstali z mrtvých, já jsem se modlil. Tak pak to není pokud. Když nedává slavu Bohu, tak to není pokora, je to pýcha a dává slavu sobě. A pak je tam problém. A my se, Bůh nechce, aby jsme se dostali do tohohle bodu. Nikdo z nás. Ale taky ví, že sami to nezvládneme. Proto máš Ducha Svatého, aby ti pomohl. Já se modlím a říkám, Pane, prosím tě, a zůstávám pokořen. Mě už teďka lidi píšou a říkají, to je Boží žena, ty jsi Boží žena. A to. Jsem Boží nádoba, ale to je všechno. Já nebudu chodit a nebudu říkat, já jsem Boží žena. Já jsem jenom nádoba. A tebe si Bůh používá a to. Já říkám, ať si používá. Amen. Ale je to on, nejsou to já. A pokud ti někdo pomohl, pokud jsi byl uzdraven, tak dej za chválu Bohu a ne mě. Já jsem jenom prostředně. Ale no já. Říkám jenom Bohu. Takže kdokoliv, cokoliv, třeba Pán, když bude skrze vás jednat a lidi budou uzdraveni a osvobozeni, řekni, ani to nepřipusťte, že prostě máte na tom zásluhu. Pozor, říct hned, běžte za Bohem a řekněte, to je Bůh, to nejsem já, ani to nedovolte. Řekněte, to je Bůh, to udělal ti Bůh a děkuj Bohu, ne mě, protože já jsem jenom nádoba. Amen. Haleluja. Takže musíme to mít na paměť. Sláva Pánu. Takže já na závěr se chci za vás modlit. Haleluja. Sláva Pánu. Protože věřím, že modlitby potřebujeme všichni. Haleluja.
A modlitev není nikdy dost. Haleluja. A zvlášť teďka v poslední době, jak mi Pán ukazuje, že ty věci se budou ještě víc zesilovat. Hmm. A proto i mluvím o tom a dávám mě na srdce, aby jsme vítězili a budeme vítězit jenom tehdy, když budeš spolupracovat s Duchem Svatým. Pak budeš opravdu vítěz a budeš žít ten vítězný život. Haleluja. Protože když budeš prosit Ducha Svatého, on ti pomůže a všechno překoná, všechny překážky. Haleluja. A cokoliv ti řekne, ty uděláš, tak pak budeš vítězit a pak všechno zdoláš. Takže se bude modlit teď na závěr za vás, který jste tady a za vás, který budete sledovat tento záznam, aby se vás Pán dotknul. Protože vnímám, že lidi, haleluja, potřebují občas světa pozbudit. Haleluja, Pane, já ti děkuju za každého člověka, Pane, já ti děkuju za lidi, kteří jsou tady a kteří budou sledovat tento záznam. Já tě prosím, Duchu Svatý, aby jsi jich dotkl právě teď, aby jsi je občerstvil, aby jsi jim dal sílu, aby jsi jim dal naději. Haleluja. Sláva tobě, já ti děkuju, Pane, že právě teď sestupuješ na každého člověka, že se ho dotýkáš. Haleluja, že ho posiluješ, že ho pozbuzuješ. Já se modlím za lidi, kteří jsou nemocní, uzdrav je právě teď, Duchu Svatý. Já se modlím za lidi, kteří jsou svázaní, osvobod je právě teď, ve jménu Ježíše. Pane, já se modlím za každého, který nemá pokoj ve svém srdci, aby přišel právě teď tvůj pokoj, Pane. Já se modlím, Pane, za nasměrování lidí, aby jsi mu ukázal směr, Pane, kam mají jít. Já se modlím, Pane, za občerstvení vztahu, Pane, mě ukazuje občerstvení manželství. Já se modlím za občerstvení a posílení manželství. Já se modlím, Pane, za posílení a občerstvení vztahu, za obnovy v rodinách, Pane. Ale mě jednej právě teď, Duchu Svatý, obnovuj rodiny, uznavuj rodiny, Pane, uznavuj církev, Pane, tělo Kristovo právě teď, dotýkej se, Duchu Svatý. Haleluja, díky tobě, Pane. Haleluja. Je tady někdo, který je nemocný a zápasí s tou nemocí spoustu let a Bůh ti říká, jenom to přijmi, že si uzdravím mými ranami a ono se to stane ve tvém životě. Jenom řekni, že jsi uzdraven Ježíšovými ranami a přijmi to a budeš uzdraven právě teď. Je tady někdo, který má zraněnou duši a Pán ti říká, dovol mi, aby tě uzdravil tvojí duši, protože lidi jsou lidi a budou dělat chyby. Dovol mi, abych uzdravil tvou duši právě teď. Já se, Pane, modlím za tu ženu, aby se si dotknul právě teď, aby jsi uzdravil její duši, Pane. Haleluja. Já se modlím za tento spor, Pane, aby si do toho vstoupil, aby přišlo tvé světlo, Pane. Haleluja. Díky tobě, Pane. Sláva tobě. Já se modlím, Pane, za manželství, aby si ho posilil, Pane, aby si ho pozbudil, aby si ho obnovil, Pane. Já ho dávám do tvých rukou, Pane. Já ti děkuju za toho muže a ženu. Já ti děkuju, že se jich dotýkáš právě teď, Pane. A já vyznávám, že to manželství bude pevné. Já ti zakazuju ďábla, aby se na ně působil. Moc nevím, Ježíš. Pust to manželství. Ve jménu Ježíši. Moc Boží. Pán vám říká, že si máte mocně použít, ale ďábel vás napadá. A napadá vás manželství, abyste nebyli v jednotě. Pán vám říká, abyste bojovali. Abyste bojovali, abyste nedovolili ďáblu, aby na vás útočil. Musíte bojovat. Nedovolte ďáblu, aby vás útočil. Pane, já se modlím za ženu, která sem přišla, Pane, já se modlím za nové věci pro její život, Pane. Já se modlím za nové začátky pro její život. Haleluja. Pane, já se modlím, aby si uzdravil její duši, ducha i tělo právě teď. Haleluja. Ať každé pouto je zlomeno v mocném jménu Ježíš právě teď. Nad jejím životem v mocném jménu Ježíš. Ať každá negativní vzpomínka teď, Pane, je smazána tvou krví, tvojí myslí ve jménu Ježíše. Haleluja. Pán ti říká, že má pro tebe nové věci. On má pro tebe nové věci, jenom vykroč, neboj se. Já smazuju toho ducha strachu, ducha zastrašování, já ti přikazuju, ne, že jim na pokoji moc. Ne, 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 ne,
Díky tobě, Pane, že se dotýkáš ty ženy právě teď. Ale díky tobě, Pane, za nové věci. Pan mě ukazuje problémy v rodině. Ale Pane, já se modlím za rodinu této ženy. Já se modlím, aby si vstoupil do rodiny, Pane. Aby si uzdravil tuto rodinu, Pane. Aby přišlo tvé světlo. Aby si zamilovali tebe, Pane. Aby si přišel. Ale do této rodiny. A tvůj pokoj a harmonie. Haleluja. Byla v této rodině a se staví proti duchu rozdělení v té rodině v mocné mezi Ježíš. Haleluja, díky tobě. Haleluja, pojď za mnou, já se tě dotknu. Pojď za mnou, haleluja. Haleluja, Duch svatý. Až do čtvrtého pokolení. Mocné jméno Ježíš. A ty přikazuj ďábla, ne tuto ženu na pokoji. Mocné jméno Ježíš. Já mluvím svobodu ve jménu Ježíše Krista. Právě ten každý nečistý duch, já tě karám, já ti přikazuj ory. Z tohohle těla v mocné jméno Ježíš. Já vyhlašuju svobodu ve jménu Ježíše Krista. Říkám, každý nečistý duch musíš odejít z tohohle těla ve jménu Ježíše Krista. Právě teď, mocné jméno Ježíš, já ti přikazuji, odejdi mocné jméno Ježíš, právě teď. Svoboda ve jménu Ježíše, svoboda ve jménu Ježíše, svoboda ve jménu Ježíše, moc Boží, moc Boží, moc Boží, moc Boží, kolem já brava brava, moc Boží, kérem jdu ti, díky tobě, Duchu svatý, že se jí dotýkáš právě teď. Já se modlím, Pane, za uzdravení každé buňky, Pane, vyjítěme. Díky tobě, že tě jsem, Pán, přivedl, není náhoda. Haleluja. Tvůj život nezůstane stejný, on se tě dotýká právě teď. Pán ti říká, přichází nové věci do tvého života. Minulost už je pryč, dívej se dopředu. Nedívej se na věci, které byly, minulost už není. Dívej se jenom dopředu. Já jsem s tebou, já tě nikdy neopustím, nikdy se tě nevřeknu. Neboj se, ty jsi moje, ty jsi má síla a vzácná. Já si tě použiju. Nedívej se na sebe, že nejsi nic. Já si tě chci mocně použít. Já si tě chci mocně použít. Jenom následuj mého ducha. Dovol mému duchu, aby jednal skrze tvůj život. A uvidíš velké věci, které já budu činit. Dívej se na sebe, mýma očima. Já ti budu. Děkuji ti, Pane. Sláva tobě, Pane. Očistí právě ty svůj. Díky tobě, Pane. Já to zapečetím, Pane, právě. Díky tobě. Amen. Aleluja. Kolá, Pane. Jak je? Dobrý? Ale můžeš vydat svědectví na kameru? Jo? Můžete to natočit? Ne? Radši ne. Tak jo, tak byl ti dělnej. Aleluja. Pán se ti dotknul. Amen. Aleluja. Díky Bohu. Vnímám to. Jsi jiná. Amen. Ještě někdo chcete modlitbu, než skončíme? Aničko, chceš modlitbu? Může. Aleluja. Aničku. Za co chceš od Pána? No, já bych tak penízky. Aha, penízky, no. Anička má nádherný srdce, to se mi líbí. Abych si našel taky tento měsíc. Jo, no. Abychom nepřijeli. Sukami. Ale to bych chtěla mocit. Jo, dobře, tak se jdeme modlit. Věříš, že Ježíš je zaopatřitel? Věřím. Věříš, že když se budeme modlit, že On ti to dá? Věřím. Tak se jdeme za to modlit. Věřím. Pane Ježíši, já ti děkuji za Aničku. Já se modlím, Pane, aby si ji občerstvil, aby si dal novou sílu, aby si naplnil svým duchem, Pane, právě teď. Aleluja. Já se modlím za její duši, aby si ji uzdravil, Pane. Aleluja. Díky tobě, Pane.
Já se modlím, Bože, abys naplnil každou její potřebu, protože ty jsi dobrý pastýř. Naplň každou její potřebu, pane, finanční, pane. Naplň potřebu, pane, finanční. Modlíme se za zaplacení všech poplatků Duchu Svatý. Žádáme tě o to právě teď a prosíme tě, pane, o to, aby měla zaplacení všechny poplatky, pane. Prosím tě za to, Bože. Haleluja, i za bydlení, pane, dej bydlení, pane, takový, který si představuje, pane. Haleluja, naplň touhu jejího srdce. Já ti za to děkuju, Bože. Posláva to mě. Haleluja, pan ti říká, já to pro tebe mám, jenom to přijmi. Jenom to přijmi a nepochybuj. Nepochybuj o tě. Jenom to přijmi a budeš to přijmout. Přijmám, pane. Díky to, děkuji. Děkuji tě. Haleluja, dej je radost, pane, dotkni se jí, pane, právě teď. Pan vidí tvé srdce, máš nádherné srdce a skrze tvoji upřímnou vědu ti to dá. Koran, miluješ Bohu, tvé srdce patří Bohu, Panu, to odnosí, Bůh ti to dá, Bůh ti to dá, o co zaprosím. Díky tobě. Bůh ti říká, já jsem tvůj Bůh, já to za upotřímné si koran. Děkuji, Pane. Šára, děkuji. Odejdi pokud. Ještě někdo? Chcete modlitbu? Pane Ježíši, já ti děkuji za Petru a ti děkuji, že ona sem přišla, že byla poslušná. Dotkni se jí, pane. Právě teď, pane. Dotkni se jí, Bože. Já se modlím, aby si ji náplnil Duchu Svatý. Já vám každé propletí nad jejím životem až do čtvrtého pokolení mocné jméno Ježíš. A každý oko právě teď je zlomen z mocné jméno Ježíš. Já mluvím svoboda v jménu Ježíši. Svoboda v jménu Ježíši. Svoboda v jménu Ježíši. Svoboda. Svoboda v jménu Ježíši. Svoboda v jménu Ježíši. O, díky tobě, pane, za úplné uzdravení. Dotkni se jí svou uzdravující mocí právě teď. Dotkni se jí, pane. Koran diabraba brady. Dotkni se jí, pane. O, sláva tobě, pane. Koran diabraba brady. Šara de diabdu. Dotkni se jí, pane. O, díky tobě, pane. Díky tobě, pane. Haleluja, sláva tobě, pane. Pane, ti říkáme pro tebe nové věci. Jenom pojď mé poslušnosti a v mé lásce a uvidí změny ve svém životě. Díky tobě, pane, za občerstvení a za nové věci pro Petru. Díky tobě, pane. Amen. Amen. Bůh ti žene. Haleluja. Jsem ráda, že přišla. Ahoj. Co bude? Ještě někdo chce? Bož Moni, já chci, ale... Bůh ti žene, Janičko. To by taky Petruško. Co chceš od Ježíše? Pojď na ní. Ať je s ní tvá milost a požehnání. Pán ti říká, všude, kde přijdeš, bude to místo požehnané a dostaneš požehnání. Haleluja.
dostaneš požehnání. Všude, kde přijde, bude požehnané to místo, dostaneš požehnání. Požehnání, které bude přicházet samo, všude, kde budeš, na ty místa ti bude vodit můj duch a bude požehnání. Budeš požehnaná. Na to místo bude požehnané a ty budeš požehnaná. Haleluja, Pán, vysvětl to tvoje modlitby. Od této chvíli přichází změna do tvého života i v oblasti finanční. Bůh otvírá průduchy.